Chceš i ty se naučit udělat takovouhle animaci v DaVinci Resolve? Jo? Tak tohle video přesně pro tebe. Já jsem Tofty a dneska ti ukážu, jak funguje DaVinci Resolve a základy DaVinci Resolve. Ale abychom takovouhle animaci udělali, nemůžeme přece jen zapnout DaVinci Resolve a najednou ho udělat. Musíme jít postupně. Takže jako první je tady part 1. A to jsou základy. Takže jako první bys měl mít stáhlej DaVinci Resolve. Máš to ze stránky, která je v popisku. A když otevřeš DaVinci Resolve, já mám teda placenou verzi, což teda nevadí, jo, ale je to úplně stejný. Nebude tam prakticky žádný rozdíl. Jestli budete mít jakýkoliv otázky, zeptejte se v komentářích a já vám na ně pravděpodobně odpovím. Tak, jako první, když se teda přihlášíme, nebo budeme tam mít nějaký tebou šedý okýnka, tady mám normálně už projekty, mé videa. Tady dáte Untitled Project a dáte New Project. Takže to nějak pojmenujete, třeba můj projekt, nebudu psát, projekt, dáte create a už prakticky budete jakoby tady v té hlavním okně. Teďka se musíme zorientovat, co to jakoby je, jak se to tady dělá. Jako první máme tady Media Pool, kde si takhle ze souboru dáte klipy a dáváte je sem. Tohle asi nemusíte používat. Tady to je Clips, tohle se taky nepoužívá, je to takový, není to na editování, ale spíš třeba na dělání muziky. Pak je tady naše hlavní a to je Edit tab. A to tady v tom budeme editovat celé naše video. Jestli to nevypadá takhle, nebo něco tady nemáte, jo, máte tady takovéhle záložky, máte Media Pool, Effects a Inspector a Mixer. Já vám ukážu všechno, co je nejlepší si zapnout. Doporučuji si Media Pool klidně vypnout a zapnout si Effects. Nebo jako nemusíte to vůbec jako dělat, jako doporučuji to. Potom musíte mít zaplý hlavně Inspektor tady nahoře, jo. To je jedna z nejdůležitějších věcí, kterou musíte mít tady zaplou. Takovýhle je to. To budete furt prakticky potřebovat. Pak je tady Fusion, který je na pokročilý animace a v tom budeme dělat tu animaci, kterou jsme si ukazovali. Pak tady je tady Color tab, kde budeme barvit. Pak jsou tady upravování muziky a jako konec export. Takže, jako první, než jakoby vůbec půjdeme do toho editu samotného, musíme mít jakoby video. Řekněme, že uděláme nějaké normální video. Jo? Takže jako první dáte si file a dáte si project settings, to je hlavní. Tady byste měli například mít 1920 na 1080, klasický 19:9, myslím. Teďka je timeline frame rate. Teď vám ukážu, jak je třeba timeline pro filmy. Pro filmy je třeba 24 frameů, nevím, jestli jste se všimli, je to 24 fps. Na YouTube videa se většinou má použít 35 až 40, ale doporučuji si to nastavit na 60. Bude se vám to mnohem líp dělat a když to tady vyberete, tak by se vám to tady mělo taky. Jestli to tady nemáte, tak se to tady dejte. Pak. Dobrý, dáte save. Tak a teď půjdete do file. Půjdete do DaVinci Resolve a Keyboard Customization. Teďka se vám ukáže takovýhle tab, kde máte svůj jakoby klávesnici. Já tady teda nemám tyhle věci, to tady teda nemám. A já jsem si teda resetoval všechny své klávesové zkratky, abyste věděli, jak to mám já. Takže první vám řeknu. Jak budeme stříhat, tak dáme si na C, takzvané C. A dáme tady cut. Jo? Pak je tady cut timeline a cut. Tak si to dáte na C. Takhle to dáte plusko a dáte C. Jo? Teďka dáme delete. Del. Je to teda, myslím, že by to mělo být, když půjdete nahoru, delete gaps, to ne, Thailand.
cut, tady máte cut timeline, dáte delete selected, na backspace si to dejte na D jako delete. Teďka budeme mít prakticky to, že vy nemusíte šahat na klávesnici úplně doprava, ale máte to D jako delete, C jako cat a to je prakticky jakoby všechno, co budete jakoby potřebovat k tomu editování. Potřebujete prakticky jenom tyhle ty. Jo, to je jediný prostě. Dobrý, pak dáte save a close. Teď už můžeme se vrhnout přímo do našeho editu. Takže já tady mám, já jsem si tady pro vás připravil nějaké video. Krátké, jo. Je to tady prostě, nebo já jsem si ho nepřipravil, ale je to prostě normální video, jakoby je to video, kde jsem nějak mluvil o něčem, nevím o čem. Udělám to krátký. Tak, teďka vám musím něco říct, jo. Vezmete tady, dáte si složky, vezmete to video, přitáhnete to sem. Mělo by vám to normálně fungovat a takhle ukazovat. Jestli budete mít otázky, samozřejmě řekněte mi to. Tak, mám tady to video. A teďka jakoby tu červenou věc, tak dám úplně takhle dozadu, jo. Teďka, jestli chceme jakoby nastavení, tak chceme, aby jsme měli zaplý magnet. To je tady to tlačítko. Když ho vypnu, teď tohle vezmu, tak to vypadá nějak takhle, jo. Musím to prostě takhle k tomu takhle úplně dát ten klip, jo. Což nechci. Když dám magnet, tak se mi to přicucává i k tomu červenýho. A když to dám takhle, tak se mi to přicucne k tomu. Takže bych to doporučoval mít zaplý celou dobu. Teďka se neděste, když tady uvidíte 1 hodinu, myslím, že 1 hodinu, tak se neděste, je to normální. Nevím, proč to tak je. Prostě to tak je. Takže, musím vám teďka říct, jo. Tady nahoře byste měli okno, kde budete vidět celý váš edit. Jo, co budete stříhat vlastně. Spacem to pustíte a zase zastavíte. Jo. Tak, teďka byste tady měli mít i tady ten pod tím, jestli máte řádek s mikrofonem, tak byste tady měli mít tohleto jako audio. Tak byste to měli zelený a budou takové čárky na tom, takhle, vidíte. Pak se musíme naučit i vrstvení. Nebo to pak vlastně potřebujeme. Dobrý, jak teda stříhat? Takže, když řekněme, že tady tím minus a plus, když budeme mačkat, nebo tady přetahovat, jo, to se pak taky naučíme ještě zkratky, nebo můžeme přetahovat a přibližovat a oddalovat a tak. Řekněme, že to chceme, aby jsme to měli nějak takhle, aby byly vidět tady ty věci, jak to jakoby VKT zvuk. Když třeba tady vidíš, že tady třeba žádná ta vlna není, tak tady je úplně ticho. Úplně ticho. Když je tady je hodně, tak tady se třeba mluví normálně. A tady? Tady se mluví hodně. Tady takhle potichu. Tady hodně. Takže tohle máme, tohle, abyste potřebovali. Abyste nemuseli furt si to pouštět, kde mluvíte a tak. Tak můžete doma říct, že tady se nic neděje, tady toho prostě tady nic není. A tady zase mluvím, protože to tady zase jede takhle. Jako první si řekneme teda ještě, jak jakoby sound nebo zvuk tedy. Jestli budete mít ty klipy nějak takhle, že když máčknete na tohle a tady to se vám neoznačí, abyste nemuseli takhle posouvat oba, nebo abyste nemuseli to takhle označit, tak stačí, když takhle označíte oba, dáte pravý a dáte link clips. No teď už když vezmete tady ten horní, tak se vezmou oba. Tak. Jak tedy stříhat? Řekněme, že tady normálně mám mezeru, takže tady prostě se nic neděje a to nechcem. Takže, jak jsme si říkali, najedem tím červeným ukazovátkem na to, kde to začíná, takže někde tady. A dám C. To má takový problém, že to, co nefunguje jako cut. Takže to tam je asi něco špatně. Jestli vám to funguje, tak to je asi jedno. Ale...
Nevím, proč mi to nefunguje. Commands, clip. Cut. Clip. Paste. Mělo by tam mít normálně, možná tady cut. Je to v edit timeline. Zkusíme tam dát v edit dáme zase na C. Cut CC, dáme save, teď uvidíme. Jestli nám to bude fungovat. Dáme tady tu, zmačkneme tady tu šipečku. Jo, tady tu šipečku, najdeme na to, dáme C. Teď se to tady vole... Dobře. Je trochu menší problém, jo. Jo, proč to nefunguje, sakra? Jen se, že to nefunguje. All commands. Cut. D. Jako. Mě vysvětlí. Edit. Delete selected. D. Dám save. Teďka dám D, tak se mi smaže klip. No teďka, jak jsme měli v našem nastavení, když to zmáčknu, dám D, tak se nám to smaže. Teďka, jak jsme to měli vlastně jako takhle, tak teďka stačí jenom, když to označíme a dáme to takhle k tomu. Ještě je jedna věc, když to dáme tady a dáte ripple delete, tak vám to smaže mezery. Jo. Dáte takhle, dáte ripple delete, já to mám už udělaný na M-ku, dáte označím, dám M-ko a už se mi rovnou označí ten. Teďka si ukážeme, že chceme třeba stlumit náš klip. Takže půjdeme do tady na to, dáme tady v našem inspektoru, dáme audio a volume si můžeme tady měnit volume. Když to pustím, to můžu měnit přitom. A do té doby, než se mi to nebude líbit. Třeba takhle. Ať to není nějak extra nahlas, extra malý. Chápeš. Teďka vám ukážu ještě, já si tady udělám takový můj to. Když tady mám tady to, tak chci, aby to třeba šlo, to je hlavní, normální video, když chceme klasicky začínáte na YouTube. Vidíte, že když půjdeme na ten klip, tady ten, nahoře, tady vidíme, že je taková malinká bílá věc. Teď když vezmeme a potáhneme doprava, doleva nemůžeme, protože tam už nic není. Když dáme doprava, tak vidíme, že se nám učí takovej šedej rámeček. Když ho dáme třeba hodně, tak zjistíte, že ten šedý rámeček je tohle. Že to pomaličku stoupá. Jak delší to je, tak je to jakoby dlouhý ten stoupání těch barev. Když to mám krátký, tak to je krátký, když to dám úplně na krátko, tak jakoby se to skoro objevilo. Takže my to chceme nějak takhle.
A vidíte, že máme normální klip. Tak já si tady uděláme nějaký zase. Teďka když třeba řeknu, že já tady nevidím ale ty. Nevidím tady ty. Nevidím tady ty, jak mluvím. Tak jak to udělám? Zase zpátky. Buď můžu zase jít do audio a zase to zvednout. Třeba takhle, abych to pořádně viděla, pak si to zase upravit. A nebo stačí, když tady vidíte, tak je taková malinká bílá lajna, když na ní přijdu, tak takovéhle 2 šipičky. Když je chytnu, tak je můžu zvedat nahoru a dolů. Dívej, když to zvednete úplně nahoru, tak to bude dělat oba. A to fakt nechcete, takže půjdete zase. A vidíte, teď tu šipečku nemůžu najít, protože je někde pryč. Takže na to kliknu, dám volume, zpátky dolů. Já to dám tak, abych to viděl krásně, kde mluvím a kde ne. Takže takhle to mám úplně krásně udělaný. Takže teďka to uděláme. Tady zase dám C. Udělám si takhle tam, kde mluvím. Tak si dám tím Cčkem. Jo, si takhle udělám ty katy. Teďka udělám jednoduchý, za to budu značit a budu dávat D. Tak. Teďka jenom stačí, když máme tohle, tak označíte tohle. Buď můžete prostě takhle zbytečně dlouhavě to tam dávat. A stačí, když jsem to označíte, dáte Ripple Delete. Zase to označíte, Ripple Delete, kliknete, Ripple Delete, kliknete, Ripple Delete. A máme něco takového. Přeběžím. Tohle video bude hodně krátký, to nemusíte ještě tak dělat, jako byste viděli. Znám oznámit to, že nemůžu streamovat. A vidíte, Přeběžím. že mám reálně sestříhané video. Když takhle můžete pokračovat, až pokračovat. Když to udělám kratší, uděláme to sem. A takhle, zase půjdu sem, dám C. A to je všechno. Takže zase kliknu sem, dám D. Dám Ripple Delete. Znám oznámit to, A řekněme, že tady chci udělat konec. Takže zase potáhnu tady tady tu yellow, tady tu bílou věcičku, dám ji takhle, potáhnu ji doleva a potom změním něco takového. A teď máme třeba to, že to audio je silný, ale ta obrazovka je právě menší a menší a pak se to prostě sekne. Jo? Což nechceme, aby to udělalo to audio, tak uděláme úplně to samé. Ty máme tu zase a dáme to tak stejně, aby to bylo s tím audiem. Teďka se vidíte, že tady je taková kulička. A teďka vám ukážu, co přesně ta kulička. Když to máme takhle, tak poslouchejte dobře. Jo, to je takový normální. Když tu kuličku dáme takhle do rohu, jakoby skoro do rohu, tak to dělám něco takového. Vidíš, že to jde pomalu, pak to jde rychle a pak to jde hodně rychle. Když to dám úplně dolů, skoro, tak to jde hodně rychle, to zmizí. Takže my to chceme dát někam spíš trochu nahoru. Jo, spíš trochu nahoru ještě možná. Jo, a vidíš, že máme dobrý videjko, sestříhaný. Teďka jak udělat třeba závěr nebo něco takového. Takže teďka máme tady efekty a půjdeme tady do toolboxu. Jo? Tady vidíte, že máte toolbox, tady je prostě prakticky úplně všechno. Takže to když tak rozkližnete tou maličkou šipečkou nalevo vedle toho a chcete jít do Titless. Když to máte v češtině, tak nevím, mě to je jedno, prostě Titless. Teďka hlavně co chcete, používejte většinou Text Plus. Jo? Já vám to ukážu s textem normálním, ale takhle ho vezmu, ten efekt, a přetáhnu ho takhle na tu timelineu. Nechci udělat to, že to takhle vezmu a dám to tady dolů. Tady dolů to nedám, protože tady to je audio. Tady je dole audio a nahoře je video. Nemůžeme dát video do audia, což asi všichni chápeme. No teďka takhle mám tady ten text, co jsem si tady sem dal. A můžu ho takhle posouvat, ten efekt, jo. A třeba si říkám, že tohle je prostě je to hrozně dlouhý, že jo. Takže dáme to takhle nakonec, jo. A nebo víte co, můžeme udělat klidně to, že uděláme takový hustý efekt, že když to dáme ten text, dáme prakticky nad to, kde začíná ten šedý tady ten náš stín
a dáme ten stín tam, kde končí naše video, tak nám vznikne něco takového. Že to video jde dolů, ale objevuje se ten text. Takže nám přijde takový dobrý efekt. Jo? To bychom měli. Teďka to, prostě ten text je moc dlouhý nebo krátký. Takže přijdu, jestli to máte hodně oddálený, tak vám to pravděpodobně nebude. A nebudu vám to ukazovat tajto. Budu vám to ukazovat něco, když to půjdeš, tak to nic neukazuje, nic takhle neukazuje, když to mám moc. Takže to musím spíš tak jako víc přiblížit a takhle to ukazuje takové 2 šipičky. Tohleto, když to dáte jakoby z pravýho kraje, tak vám to ukáže tohle. Takže to můžete takhle posouvat, jo. A takhle to můžete posouvat, zvětšovat, zmenšovat. My chceme to dělat nějak takhle. Teď udělám ten náš stín a mám něco takového takhle zase a zase zmizne. Tak teď třeba chceme ten text, že prostě nás nebaví, ten prostě má napsaný basic title, jak ho změnit. Teďka půjdeme do našeho inspektoru, dáme tady video, dáme titul, musíme si to hlavně označit, jo, dáte titul, a místo tady basic title dáme třeba ahoj. Ahoj. Tak, jo, třeba ahoj. Teďka, když máme dole pod tím, tak máte prakticky fonty, kde když takhle budete najíždět, tak se vidíte, že se mi to mění. Já si tam třeba tady ten tlustej, hezký. A tady můžeme měnit prakticky size, jak to chceme velký, tracking, jak to chceme od sebe, pak jak to chceme, live spacing, to je asi jedno, to nepotřebujete. Když chcete ten text třeba změnit, když dáte takhle moc, teďka vám ukážu, jak funguje ten size. Size funguje, že nám přímo ten text nám zvětšuje. Takže když dám třeba takhle, jo, nebo řekneme, jak ho jakoby zvětšit líp. Jo. Půjdete tady místo titul, půjdete do settings. A tady vidíte tzv. Transponu. Jestli ho budete mít takový replay, tak se ho zapnete. A tady máte tzv. Zoom, position, rotation angle a tady to všechno. Když takhle na to kliknu, podržím, tak ho můžu takhle, když potáhnu myší doprava nebo doleva, tak to dám dolů, nahoru, dolů, nahoru, dolů, nahoru. A to chci někde takhle velký nápis, jo. Když budu třeba tadyto, tak se mi to taky zvětšuje, to jedno position X, to je doprava nebo doleva. Tady to position I je nahoru dolů. Rotation, to je jak se to otáčí. Jo. Anchor point, to je asi jedno, to nemusíte používat a to je všechno. Takže teďka máme něco takového. Ještě máme jako jednu chybu, aby řekněme, že máme ten transform, máme to takhle, ten titul a dám size a dám ho přes ten jakoby screen a vidí, že mi mizí takhle v tom, víš. Jo. A to nechcem, to přesně nechcem, takže já to chci takhle a chci to zvětšovat s tím settings, jo, a ne tady v tom titulu, protože pak to bude tak jako zasekané. Dobrý, máme takhle text a teď se podíváš, že máme hezký úvod, jo. Když třeba to je moc dlouhý, tak to třeba zkrátím. Tak, a máme takovýhle videoko. Tohle video bude hodně krátký, to nemoc než tak jenom jako už to video. Oznáme to. A to je konec, ano, a to je jakoby prakticky všechno. Teďka, jak třeba, když vezmu takhle to, že to třeba takhle označím, jo, a dám delete, tak jsem ztratil video, přece, viď? Teď si ukážeme tu nejlepší věc, která si myslím, že na editování existuje, a to je jménem Ctrl+Z. Tomu se říká Ctrl+Z a to je, že to dává jakoby back, jo? Označím, delete, back. To znamená, když tohle vezmu, posunu to sem, tak to zase chci zpátky a proč bych to zase tahal tou myší, že jo? Tak místo toho, když to dám sem, jo, tak dám jenom Ctrl+Z. A dá se mi to zpátky. Když tohle dám to takhle, tak dám, tak už jo, protože jsem úplně rozházený, co se mi s tím stalo, tak dám Ctrl+Z. A mám to zase zpátky na našem krásném. To bychom měli. A takhle je základní editing. Jo, teďka jak to exportovat, půjdeme do tady té raketky. Půjdete do... Takhle máte buď takhle, když budete takhle jezdit, když máte studio, a jestli nemáte studio, tak budete mít takovou ikonku YouTube. Zmačněte na to,
tohle necháte, first file name, to taky necháte, location, taky všechno necháte a dáte tady to add to render queue. Kliknete na to, teď si to někam uložíte, třeba jestli to dám do dokumentu, tady máte jakoby pojmenovat, takže dám to třeba první video. Mám tady první video. Tak teďka, když to prakticky mám, tak dám tady ještě, tady byste měli mít jakoby all files, myslím, že nejde nic, dáte save. Teď víte, že se vám to tady vpravo nahoře udělá, že to máte tady a dáte render all. Jestli budete mít nějaký 11-10 minutový video, takovýhle normálně přesčení, budete mít během třeba 2 minut, rozhodně to třeba během klidně minuty, to byste to mohli mít. Já to mám za 4 vteřiny a to má 8 vteřin. No, to bychom teďka měli. Máme to renderovaný. A teďka, když se podíváme do našich dokumentů, a tady máte normálně náhled na to první video, když to otevřete, tak normálně máte naše video zeditované. Jo, ahoj, všechno. Hotovo. Teďka, jak to uploadnout na YouTube? No, půjdete na svůj YouTube, dáte create, dáte upload video, dáte select files, kliknete, no, najdete si to naše video, jo, první video, tak teď to mám, teď mám název, teď si můžu pojmenovat třeba tak to pojmenuju. Pak tady máte jakoby popisek, pak je tady miniaturu, ta si pak taky ukážeme. Teďka je hlavní nastavení, dáte si no, it's not made for kids, nebudete moc komentovat nic. Všechno tady necháte, tohle to necháte. Jenom tady dolů pojedete. Jmenuje se to comment, dáte na on, moderation dáte na hold all, book and comment dáte anyone, sort by top nebo newest, jak chcete. Dáte next, to můžete nechat, next a dáte public a publish. Pak už jenom stačí počkat a budete to mít publikovaný. Já to teda publikovat nebudu, protože to nechci, nepotřebuju. A takhle bychom měli zeditovaný naše normální první video. Jestli chceš, abych tě naučil víc z DaVinci Resolve, nějaký pokročilý takovýhle efekty toho odběr a uvidíme se v příštím videu. Čus.